Čau čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu z naší série ze hry World of Warcraft, kde XPíme naší Rogunu. Hned takhle na začátek bych vám hrozně rád poděkoval za vaše pozitivní komentáře u těchto videí. Moc se mi to líbí, děkuju vám za ně ještě jednou a jsem rád, že i vám se tato série líbí. Samotného mě to XPení baví, rád XPím, takže jako nemám s tím úplně problém, mám tohle rád. Dobrý. Pojďme se podívat na dnešní díl, co dneska budeme dělat. Posledně jsme vlastně lívnuli dungeon, jestli se dobře pamatuju, takže jako, no, pojďme to zkusit, hele. Je šance, že to zase bude ten Dirmaul, nebo jak se to čte, Bůh ví. Nezničte mě za to. A že to zase lívnu, jako, ale taky je šance, že to bude něco jiného. Ale každopádně, netradičně tady máme něco zabíjet, takže jako, uvidíme, jak tohle to dopadne, to zabíjet. Yes, dopadlo to tak, že máme další level. What? Jo, my jsme vlastně tenkrát, tam zbýval ten jeden mob, aha, už se vzpomínám. New PvP talent, jo, a můžeme dát si PvP talenty. No, hoši, tak ale tohle to bude dilema. No, smoke bombu teďkom nepotřebuju. Já vůbec nevím. Budiš, neřeším, teď PvP talenty neřeším. Jdem dál. Tak, za jak dlouhý dungeon? 10 minut, no tak to je pěkný. Tak to nevím, jestli dneska půjdem dungeon. No uvidíme, necháme to tam, třeba to přijde, teda to, třeba to procne dřív. Zatím tady můžeme zabíjet moby. A myslím, že u toho máme hast ty ohně tady. Dobrý. Yes, meč, dvojruční. Pro mě. Jo, máme to tady hasit, dobrý. A ještě můžeme zkusit proměnu. Co jsme? Ty vole, co to jsme? No my jsme ork, jako ork ženská, orkyně. Proč ne? A už si tady stěžuju tak třetí díl, že jsme nepotkali dlouho rárku. Jestli si dobře vzpomínám. Takže jako dnes je ten čas, kdy bychom měli potkat. Tak, další oheň, super. Kolik elementálů? Ještě 4. Si hodíme kostkama, nic zajímavého. Tak, paráda. Teď to pojďme ohasit. Myslím, že tady máme oblast, kde nejsou prostě rárky. Jako. Nebo jsem hrozně slepý a nevidím. Je. To je spíš ta pravděpodobnější varianta. Jak tak se znám. Tak, dva ohně, těch tady je, to je v pohodě. Ale elementálové mi docházejí. Já tady fakt nemám elementály, tamhle. Potřebuji ještě dva. Jdem si pro něj. Tak. Dobrý, je po něm. A tamhle si vezmeme posledního. No, a máme další quest hotovej. Jsem zvědavý, kolik dneska dáme levelu, jestli dáme třeba aspoň level. Jako zatím se nám tak jako na epizodu daří level 2 jako dávat, spíš ty dva většinou. Tak, a mám tady hodně odezat questů. Jolanda. Mám odezat hodně questů, takže co tady máme dva. A tady ten nějaký jako vzadu, tam jsem se nějak nebyl schopný dostat, co si pamatuju přes tu jeskyni. No, možná to bude tím, že se tam přes tu jeskyni úplně nechodí asi. A máme nějaký jako debuff, co... Jo, dobrý. Dobrý. No, co si vezmeme? Tohle je lepší. Tohle je taky lepší. Jako všechno je lepší o jeden stát, no, tady to má... OK, berem tohle. Tady velkýmu stromovi to odevzdáme. A jako už nás nikam neposílaj. Jo, posílaj, dáme nahoru. Dobré, jdem nahoru. Tak, cože jsme si to vzali? Paťoch ne, sword ne, tohle. OK, vyměníme. Jak vypadá ten meč, co jsme našli? Jo, obyč. Nic jim speciální. Co pak prodáš? Jo, něco na alchemku.
jelikož já jsem línej a prostě ty profese furt nemáme, ani ty dejry furt nemáme, tak to se mě vůbec netýká. Já myslím, že profese budeme dělat asi až půjdeme jako do Battle for Azeroth, protože jako tam za to jsou slušný expy. No konec konců asi by za to byly slušný expy i tady, ale jelikož jsem línej, tak prostě nebudou, no. Tak, jsme tady. Co pak nám tady dají za questíky? Co tady budou potřebovat takhle jako odstrčený vzadu? Je to relí. Tak, podívej se. Abych nevěřil. Tady doby máme nějaký orky nebo co ne? To vypadá na orky. Co tady se děje, Yoshi? No jo, trpaslíky dobýváme nějaký. Klasických máme pár zabít, no není problém. Já už jsem se na to tak nějak zvykl, že jen zabijím. Tak, pěknej kryt. Kástí, ale nevadí. Ty jo, ale celkem je naložili jako hoši. Máme si healy a jdem do nich dál. Co do mě mlátí? Ty do mě mlátí! OK, tak jedno blindnem. Ať to tady nemáme moc. A jo. Ten dungeon. No, ale zbývá jen tank. Že bychom dneska šli dungeon, teda samozřejmě, když to bude nějaký dungeon, co bych chtěl jít, a ne nějaká blbost. Tak, pohýlujeme se trošičku. Tak, dobrý kryt, dobrý. To se mi líbí, víc takových, prosím. A nějakou tu rárku už mi dejte. A na ně nestih kástit prostě, jak jsme ho zestřelili, chudáka. No nevadí. No a ty tanky, to je problém, no. Vždycky se čeká na tanky. I když bych expil healera, tak si myslím, že bychom chodili jako celkem instantně, no, ale... Že jo, kdo chce expit healera. Já prostě tam potřebuju ty čísla, ne? Že by tady byly nějaký extra ty čísla, jo, ale... Ale aspoň něco. No tady to ještě vede níž, jo? Jdem se tam podívat, co tam bude. To mě zajímá. Něco schovaného. Je, zvedna. Já věděl, proč se mít. Tak co máš bedně, šéfe? No jo, už je ale tohleto, je to Soulbound? Je to Soulbound? A není, jak to vypadá? No, vypadá to hrozně, ale teoreticky by se to dalo prodat na AHčku. No, že jak se znám, tak já to zas prodám bůh ví komu. Prodám nějakýmu vendorovi určitě, no podívám se, kolik to bude stát. Podle toho se asi rozhodnem. A chci se zeptat, možná hrajete tady někdo Rogunu? Jestli jo, tak možná napište do komentářů, mě by celkem zajímalo, jak tenhle ten rol funguje, jestli můžou prostě procnout i jako všechny skilly, co tam, nebo ne skilly, ale jako ty buffy, co tam jsou, nebo můžou vždycky procnout jenom dva, já jsem jako nedostal snad víc než dva, ale nevím proč, mám takový pocit, že jednou jsem dostal snad 4, ale jestli to se mi jen zdálo, jestli někdo hrajete Rogunu, napište do komentářů, budu rád, když mi to jako řeknete. Tak, co tady máme dělat? Haši, vy mě posíláte do nějaký úplně jiný oblasti. A nebo taky možná ne. Jej, co tady se děje? Nějaký bosák. Prostě ho zazadu zapíchnem. Jako ono jich je tady hodně, to není dobrý.
To úplně se mi nezdá. No, tak se vypovídejte, Oši. Vůbec nevím, o čem mluvíte, to nečtu. Ale vypadá to na velkou bitku, protože nám taky přiběhly posily. Je zbytka. Tak pojď. Budeš mít rychle za sebou. Tak, gauč, nebudeš kástit prostě. Nebudeš. Jo, vím, že takhle se ten blind nepoužívá. Ale who cares prostě. Tak, vezmem si nějaký ramena. A máme druhou kapitolu pro expenou. Dobrý, dobrý. To utíká rychle, dobré. Koukám, že teď nám tady prostě questy nikam nedávají blízko, takže já jdu do toho města, který je evidentně jako zatopený. Jo, to je asi jak se protrhla ta hra, s rozumím. Tak jo, já tam dojedu, asi to teď střihnu, ať nemusíte koukat, jak tam prostě jedu a nic se neděje, takže kdybych se schopil potkal Rárku, nebo až tam budu, tak se vám ozvu. Tak jo, takhle si jedu, chci si udělat týtáka, no co tady nevidím, expy. No v podstatě jo, questy. Tak nepojedeme až do města prostě, tam dojedeme až naposled, no. Musíte si počkat. Jdem tady dělat questíky. Tak, co máme zabít tentokrát? Určitě to bude něco hrozně zajímavého. Nějaký kosti, aha. Archeologické ty věcičky. A tady jsou orkové. Mám strach. Mám vůbec být tady jako, teď tady nemám ani quest. Což mě trošku zaráží, ale nevadí. My jsme Roguna, nám to nevadí. Já, jestli tam nebyla nějaká jeskyně, někam jsem se měl dostat, co? Tady určitě nemám co dělat. Neva. Vokou... je to tady. Naše chvíle. Prostě máme tady Rárku. Tak pojď. Ukaž, co umíš, protože doufám, že nám z tebe něco padne. No, tak, umři. Teď mi to procne. Dobrý. Hele, level, paráda. No, tak máme dungeon. No. Pojďme se tam podívat, uvidíme, co to bude. Já myslím, že ty dungeony prostě chodit nemůžu. No nic, no, lívujem. Prostě sorry lidi, tohle to nejdu jako. Tohle je oprus a tohle to mě by mě zabilo. To jdu radši expit prostě a zabíjet spoustu tunů bombů jako. Tohle to ne. Tak, nějaký elementál, dobré. Jdeme je zabít. Já jsem doufal, že to bude třeba něco jako rychlýho, jako nějaký Scarlety nebo něco takovýho. Ale prej ne, no. Prej ne. Uvidíme, co dál. Asi jako teď nemůžeme chodit prostě dungeony do 60. levelu, nebo já nevím, jako. Tak. I need a target. Jo, nějaký dinosaury. Hele, tohle mám jako mamuta zrovna z archeology. Máme z něj sbírat kosti. Tak v tom případě dobrý. Takže máme tady zabíjet dinosaury. A evidentně jich asi potřebujeme prostě 20. Protože z jednoho kost... Prostě jeden dinosaur, co má jenom kosti, nám se mi padne jedna kost. Myslím si, že je jako dobrý. To je jedno. Prostě jich 20 zabijeme, máme damage. Takže jako... Ono to půjde rychle. I need to get closer. Teď jsem se teda chvilku bál, že nenahrávám, dobrý, naštěstí jo. To by mě asi trefilo jako už. I need to target something first. Tak. Poberem tady náčiníčko. A konečně jsme teda potkali Rárku, no, za to jsem rád. A vlastně jsme dali i level, 49. Uhu, něco jsme dostali, asi ne, co? Ne, nic jsme nedostali. Ale to nevadí. Už se blížíme pěkně k 50. Už jako za chvilku
za chvilku bohužel půjdeme na Outland, no, tam ty questy prostě asi všichni znáte. On se snažil vybírat takový zóny, jako kde se moc neexpí, aby to bylo i pro vás nějakým způsobem zajímavý. Protože všichni expí takový ty klasický zóny a tohle to si myslím, že nejsou úplně klasický zóny. Ale ten Outland prostě bude furt stejný, no, tam. No, uvidíme, no, třeba vybereme nějakou zónu. Já si myslím, že nebude muset procházet všechny zóny, jo. Takže vyberem jednu, která, když to půjde, bude nějaká dobrá. Asi to nebude Hellfire, protože všichni známe Hellfire, co tam je. Tak a koukám, že nám těch kostí padá víc, což jsem jakože rád, no. Konečně to začalo padat po více. Tak, kolik co ještě mám udělat? Hele, zabít dva tyhle ty mentály. Tak, to by bylo, takže ještě jednoho a 9 kostí, no, to je tak 4 ty, raptory ještě, nevím. Tak, tohle je taky hotový, takže už jen raptory. Tady jsou 3, tak to bude rychlý. Boom. Yes, tak možná jich taky ještě musíme zabít 8, no. Těžko říct. S mým štěstím evidentně to asi 4 nebudou. Ale nevadí, však to nevadí. Ono se to podá. No, paráda. Tyjo, my máme damage, jako vás to nezdá, ale my ty moby fakt jako sázíme jako slušně. Jo, jako. Prostě, dobrý, máme to hotový. Takže nakonec jsme museli jen 3 zabít, tak dobrý. No, jdem to odevzdat rychle. Jo, já sprint nemám. No, neva. A kam nás pošlou dál? Hlavně, protože teď máme vanish, já můžu tady takhle jako mountnout. Projet a při nejhorším dát vanish. Takže, pohoda. No, a jak se dostaneme nahoru? Dostaneme se vůbec nahoru? Tam, kde to máme odevzdávat. No, já myslím si, že jo, dobrý. Ten hook je vychytaný prostě, tohle to je na něm super. Tak, jdem to odevzdat. Parádička, kolik expu. Tak, máme jít zabít nějakýho frajera. A ještě quest tady byl, jo, zde. Co si vezmem? Zbraň máme, kalhoty taky, berem zbraň, protože se prodá za víc. Jo, a počkat, já mám nějaký spell, ježiš, on je to spell, já jsem chtěl pasivku. Nemůžu si vzít něco jiného. Třeba tohle. Jo, nemůžu, protože tohle tady mít nemůžu. No dobrý, takže máme zabít zase 16 tady orků. Není problém. Vy zabijeme všechny, jestli chcete. Jako trochu mě děsí, že vím prostě, že dál stejně bude jen zabíjení, jo. A jako vím, že tady brečím a stěžuju si každý díl, jo, za to sorry, ale... Řekněte sami, teď je to otravný. Tak, pohýlujem, buff. No, jako kryt pěkný, ale kdyby byl za litr třeba, bylo by to hezčí, no. Máme 2 na jednou. Ty si taky počítáš? Nepočítáš. To nevadí. Tak, máme zabít nějakýho jejich bosáka. No a teď máme dobrý buffy, ale tak teď prostě budeme zabíjet, jako. Teď to bude hrozný damage. Ježiši Maria. No tak, tohle to je jiný nářez. Prostě crit a haste. No, attack speed, dobře, není to haste. Ale attack speed, tyjo. Což je v podstatě haste, jo? Co si bude?
Jako teď dobře dostávají. No. Škoda, že už to skončilo, bylo to pěkný. O, 4, teď tak jsem to říkal, že můžou procnout 4, tak se mi to nezdálo. Dobrý, tak asi svoji otázku vedu zpět, no. Případně evidentně to jako není moc častý. Jako, ale když tohle to ti procne třeba v PvPčku, v aréně, no tak ty vado. To prostě si zabijá. Zabiješ všecko. Tak, pojď umři, kolik ještě? Ještě 5. Jak nic. Wow, dobrý charge. No, takže mě po druhý tak za celou dobu prošly prostě dvě věci. A zase máme attack speed, to zase budeme nakládat. Musíme rychle. Dokud to máme. Tak, pojď další. Tak, a někde by tady měl být ten bosák, že jo? No, na něj se naberem combo pointy. A půjdem ho podříznout, ale kde je? A proč jsem v kombatu? Vaniš, řeším. Kde je ten boss? Jo, ok, no, tak jsem ho asi někde přešel prostě, nebo já nevím. A, že by? Ne. Jo, tamhle na konci až. Tamhle bude. Dobrý, cestou zabijem tohodle, vypadá to, že tam je sám. Tak. A jdem si pro něj. Kolik má? 3500, no to má stejně jako my. To bude rychlej proces prostě. Jo, oni tady spí. A mě ať se nezbudí. Žádný enrageování nebude. Tak bude. Ale máme to, dobrý. Jako nechce se mi tam jít na mountovi úplně, když nemám vanish, no. Protože tam těch mobů bylo fakt hodně, to by mě asi sesmažili jak nic, no. A jdem to odezdat. Za jak dlouho máme vanish? Za 30 sekund, no. Tak to už to asi dávno projdem. Nevadí. Nedá se nic dělat. Já jsem si zapomněl vypnout telefon, takže vám to tady do toho vybruje, takže sorry, ale jsem prostě to, no, zapomněl. Nebudu si říkat prostě. Tak, mounta, to už prostě mě nemůžou sundat tady. A jedem. No, takže to by byl další quest, takže level nám to asi nedá, typuju, no nedá, dobře, to by bylo jako dobrý bug. Ale nevadí, no, tak jako level a půl jsme dali, ne? No, v podstatě jako dva, no, ale to jsme jenom zabili jednoho moba a dostali jsme ten level, takže to se nedá počítat úplně. Tak, kam nás posílá? Posílá nás zpátky, doletíme tam. Ještě, že tam máme toho lítáka, to tam jsme hned. A co tam pro nás budou mít? Nějaký další questíky by mohly. A zbývají nám teda dvě kapitoly tady. No, tak ještě budeme muset vybrat jednu zónu, kam půjdeme expit. A vůbec nevím teda jakou teď. Ale tak to budeme vybírat, až se nás to bude týkat, no. Jo. No dobrý, no, takže jsme udělali všechny questy zase a máme do toho města. Tak jo, tak tam budeme asi příště. Tak to pro dnešek asi ukončíme. Nemá smysl tam jezdit a končit to tam. Dobrý, já vám děkuju, že jste si dívali na tohle video. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář. Budu za to moc rád, můžete dát odběr. Pokud ne, tak dejte dislike, napište, co můžu zlepšit, zkusím na tom zapracovat,
Moc rád bych se nějakým způsobem zlepšil. A já doufám, že se společně brzo uvidíme u dalšího videa. Zatím se mějte a čau čau.